Hezký den, hezké odpoledne vám všem, kteří sledujete právě brněnskou televizi, pořád na jedno s. A já jsem rád, že na to jedno pivo jsem si dneska mohl pozvat důležitou osobu pražské beatové scény, Jana Farmera Obermajera. Ahoj, Honzo. Ahoj. A brněnského historika, řekl bych, beatové rockové scény české, že jo? Moravské, české, Petra Gracias. Ahoj, Petře. Ahoj, ahoj, Martin. Takže já vás zdravím. Dneska se tím pádem uděláme takový trošku výlet zase do historie české big beatové muziky, protože samozřejmě těch kapel, kde ty si, Honzo, asi působil, byla jako spousta, nebo bylo jich víc, že jo, určitě. Pro mě a pro spoustu asi lidí si především člověk, který spolu zakládal jednu z nejslavnějších big beatových českých kapel, a to kapelu Matador, si to říkám správně. Která tehdy vznikla v tom roce 65 z několika hnedka kapel. Mohl by si trošku třeba začít tím, že bychom přiblížili okolnosti vzniku téhle kapely a odkud si vlastně přišel ty? Já jsem přišel z kapely Prabe. Kapela Prabe byla kapela českých a německých studentů, kteří studovali v Praze medicínu, to byly dva, byly vlastně jenom dva. Ten zbytek byli čeští studenti a hráli takový big beat, jako no, jako jo a ne. Oni už se na mě nemůžou zlobit, protože spousta jich je někde roztroušená, takže to nemůžou obhajovat teďko, že hráli drsně, nehráli, ale nehráli. A já jsem tam přišel se svojí ženou, tenkrát, která zpívala se mnou ve Sputnikách, Naďou. A to byla moje podmínka, že teda když tak tam budu hrát na ságu a ona tam bude zpívat. Tahle skupina Prabe jezdila čistě do zahraničí, ale jenom ale do NDR. Zřizovatele jsme měli německé kulturní středisko. Měli jsme tu výhodu a to štěstí, že jsme měli zkušebnu, což byla tenkrát věc číslo jedna. Pak jsme měli kdykoliv, to bylo právě ta výhoda, že jsme jezdili, hráli před publikem, byť německým, ale neustále. Takže my jsme to, co jsme naskoušeli, tak jsme hráli v NDR, tam jsme si to omlátili vždycky, takže jsme nebyli jako jenom tak zkušební kapela, jenom tak ve zkušebnách a pak jako jsme tam se potáceli na tom jevišti, to jsme všechno jako tu praxi získali tam. No a z téhle kapely potom se postupně odcházeli různí lidé. Důležité bylo, že tam byl za bicíma Wilfried Jelínek, to byl německý student medicíny, a ten to byl vlastně taky, dalo by se říct, takový, který to celý organizoval. My jsme hráli za peníze sice v NDR, ale jelikož jsme nebyli... Za východní marky. Za východní marky. Za tvrdou DDR měnu. Jo, ale jelikož jsme je nemohli převést zpátky, protože jsme nebyli od Prahu koncertu vyslaný, byli jsme jako studenti vedení, takže jsme dostávali cash na ruku a museli jsme to tam všechno utratit, protože na zpátek jsme zase přes hranice nesměli tyhle peníze vozit. Kdyby nás chytli, tak byl průser. No takže jsme to tam utráceli, jsme kupovali takové věci. No to je jedno. Ta kapela, ta se pak pomalu začala vytvářet, šla takovým způsobem dál, že ten druhý Němec, Detlef Hoffmann, z té kapely vystoupil. My jsme tenkrát vzali Jardu Bednáře, který kdysi hrál s George Beethovenem a s Flamengem, snad trošku, já nevím. A potom to zákroku se ta kapela přejmenovala na Fontána. Ono byla ještě jedna Fontána, kterou měl Ivo Plicka se sestrama Dostálovejma nebo s kým, jenomže tohle se jmenovalo jako napřed Fontána, bez dlouhého A Fontána. A z téhle Fontány potom se nastalo to, že jsme udělali jedno vystoupení na Střeleckém ostrově, kde teda to bylo katastrofální. To bylo tak katastrofální, že já jsem říkal Hergot, a to už tam ale hrál Ota Bezloja. Tam se vystřídali lidi. Byl tam i Vláďa Mišík, Honzo, si se ne, nebyl, i Fontáně. Nebyl, Vláďa Mišík nebyl v Fontáně. Ten nám přišel, Vláďa Mišík tam přišel, když odešel Jarda Bednář. Aha. A my jsme vzali Radima Hladíka a ten přines Vláďu Mišíka. A teď tam přišel ještě jeden takový backlight a přišel tam Karel Kahovec
A pak tam přišel Tony Black místo Jelínka, který na věci. A ještě se to jmenovalo třeba chvilku Fontána, ale už jsme měli takovej ten, ty nástroje jsme získali od německé firmy Demuza. Činili jsme dostali od firmy Paiste a od pana Bema z NDS jsme dostali varhany značky Matador a k jeho radosti jsme to nazvali tu kapelu do Matadors. No a tak vznikly Matadors, kdy v tom období na začátku 66 jsme nahráli těch pár snímků s Karlem Kahovcem a s Láďou Mišíkem. A to fungovalo až tahle sestava do doby, kdy Láďa se mnou odešel na vojnu. A když jako přišel z vojny domů, napřed jsem přišel já, a když jsem přišel já, tak tam najednou stál Viktor Sodoma. No a ten Láďa Mišík už se tam nevrátil, to se nějak to byla Bezlejová záležitost, i Kahovec byl pryč, no tak tam byl, já jsem, když jsem přišel, tak jsem hned jel z kasáren, já jsem, mě propustili, jako protože jsem psychopat, takže když jsem přišel, tak jsem šel rovnou do studia, to se pamatuju, zrovna z vojenské nemocnice, s tou taškou i s magnetofonem jsem šel do besedy, do studia televizního a točili jsme nějakou něco, ale už tam byl Viktor. A Viktor ještě zpíval nějaký ty písničky, co zpíval Sodoma samozřejmě. Dokonce je to na tom CDčku v té knize Matadors, tam zpívá, myslím, Don't Bother Me zpívá, ale česky. S českým textem. A potom hned jsme zkoušeli s Viktorem a už takhle z toho se vytvořila ty Matadors. Já bych tomu měl ještě jednu, jestli dovolíš malinkatou otázku, ale nejdřív si objednáme, teda jestli můžu poprosit. Jitku si zavoláme, naši servírku. Dobrý den. Tak já bych si dal čaj, protože to už budu řídit, tak si myslím, že to na místě. Dneska poruším tradici. Já si dám minerálku, protože řídím taky, bohužel. Dneska to bude fakt na jedno se, takže já si dám to jedno teda, jo, ať to máme až trošku. Tak já bych vám tu drobnost asi, protože právě tam prošla strašná spousta lidí v tom startu vůbec té kapely, že než Matadors jako se teda ustavili na nějaké takové stálé sestavě, tak kdo byl vlastně jako ten člověk, který říkal, ty tady budeš a ty ne? To musel někdo takový být, že jo? Radim Hladík nebo? Ne, to byl Ota Bezlea. Ota Bezlea byl šéf, který vybíral repertoár, který... Imidž kapely? Imidž, samozřejmě oblečení, vlasy, a tohle to vždycky říkal, necháme si narůst vlasy až na prdel, jo, a takovýhle věci. A jako on měl totiž, jeho rodiče pracovali ve východním Berlíně, a respektive pracovali v západním Berlíně na vojenské misi český a bydleli ve východním Berlíně. Tak se to tenkrát praktikovalo, protože to bydlení ve východním Berlíně bylo laciný. Jo, rozumím. No a pracovali ale v západním Berlíně. A ten Otík je občas navštívil a dostal i povolení propustku do západního Berlína. No ale my jsme dostávali takový ten přehled, co se děje vlastně na západě, celkem čerstvý, že jsme ty novinky hned jako měli. Horší to bylo teda s deskama anebo takhle s nahrávkama. To si jako moc nepamatuju, že by něco vozil. Možná, že přivez pár LPček, že jsme si to poslechli, ale měli jsme přehled, že existuje třeba skupina Them. Ano, Van Morrison a Them. Van Morrison a Them, že existuje Pretty Things a takový. Tak to jsme tam hned, oni to tady ty kluci taky věděli, ale přišlo to vždycky jen trošku později. Co? Tohle myslím, měli takové štěstí, no celý to bylo, celý je to záležitost stát ve správný čas na správném místě. To je ve všem. To možná ty pražské kapely mě trošku výrobce. Vláďa Mišík měl zase maminku, která nějak s americkým vojákem, že o něco měla, takže zase takhle. Děkujeme.
Já bych chtěl, vás dovolím, jak bych něco připodotknul. Možná bychom měli našim divákům říct, že vlastně máme tady hosta Honzu Obramajera, který vlastně v podstatě je ten, který byl u úplné kolébky československého big beatu, u nejstarší československé big beatové kapely Sputníci. Mm-hmm. A vlastně dá se říct, že vlastně tento rok stavíme 60 let československého big beatu, jako, jo, díky tomu, říkám to správně. No, v 60. roce oni vlastně 50 let československého big beatu, říkal jsem 60. Tak se omlouvám, 50. Tak se to bere, že vlastně Sputníci byli úplně ti pravní, jako, říkám to správně. A vlastně Honza v té kapely hrá, takže já nevím, Martin, ty jsi muzikant, já jsem ex-muzikant. Vnímám to v podstatě jako v těch konotacích té historické doby, jako, že vlastně mít u stolu hosta, který byl v první nejstarší československé big beatové kapely, to je prostě Tiarno, který je... Já si to strašně vážím, takže na zdraví. Fukou čajem, jako teda... A já s vodou, to je trapné, ale uděláme to. Tak já to vezmu za vás, chlapi. No, Sputníci, to je samozřejmě legendární pojem, že jo? Já jsem... Myslím, že sledovali v seriálu Big Beat, jako tam samozřejmě tyhle ty věci byly taky zmiňované, rozebírány. Vy jste tady chodili snad do nějakého konkrétního jednoho klubu, který byl snad úplně jenom pro muzikanty kolem právě kapely Sputníci, jestli se nepletu, jestli takhle bylo, že nějaká taková uzavřená společnost, kde jste se scházeli, je to pravda? Ne. Ne? Ne, to máš na mysli New Club asi, v Praze, ve Vršovicích. Ne, ten New Club jsme vybudovali až v roce právě 66 společně s Olympikem. To byla nějaká, to bylo ve sklepě, patřilo to OKD Praha 10 nějakým šachistům a my jsme ho tam teď vystrnadili a celý ten sklep jsme si udělali jako zkušebnu, jako, že jsme tam mohli mít nástroje a že jsme se tam setkávali s Olympikem, udělali jsme tam bar, pila se tam kofola s rumem, no a ovšem dopadlo to taky tak, jo, setkávali jsme se po zájezdech v noci tam, no a bylo to OK až do té doby, když prostě tam najednou začali zkoušet ostatní kapely. Přišlo Flamengo, přišli George and Beethovens, napřed jsme to měli tak, že si tam každý mohl vzít jednoho hosta. No a pak najednou tam to bylo plný prostě, jo. No tak to se trošku jako zprofanovalo jako... To byl takový jako elitní klub, takový member club, jo, jo, no byl takový brloch pro muzikanty, kde jsme se taky jamovali a tak dál. O tam tady jsou taky ty černobílé snímky s Vláďou Myšíkem, Blue Effect, co jsou na tom DVDčku, na tom historickém DVDčku. Já bych dovolil doplnil, režisér Ivan Roch natočil filmový záznam, který se měl, kdo pak by se beatu bál, a v tom, to je taková skvělá ukázka toho, jak to vlastně vypadá v big beatovém klubu, i když je to vlastně, říkal někdo, že tam byla vlastně bedinka uprostřed a že oni předstírali, že si hrají všichni, říkám to správně. V tom big beatu to někdo vyprávěl, že vlastně to byla jenom jako fligna, že tam byla vlastně jakoby postavená bedna a oni všichni předstírali, že hrají, jako jo, v tom, pro ten film, pro ten film, doma by se beatu bál. To nevím, u toho jsem nebyl, ale... To opakuju, co jsem si říkal v televizi. A byli tam vlastně, hráli tam Blue Effect, hráli tam George Beethovens, hráli tam Michal Prokop a Framus Five a ještě tam byl někdo. Tuším, že Petr Novák tam zpíval Dívky z Perel. Myslím, že jo. Potom Blue Effect tam hrají Sluneční hloub. A Michal Prokop zpívá I Believe od Ray Charlesy. Ivan Trka tam hraje piano. Jako v té době se scházeli víceméně jakoby všichni muzikanti, kteří jste postupně potom v různých kapelách byli slavní a známí, že jo? Mě tak napadá, že v té době vůbec bylo těžko asi získat jako třeba hudební nástroje, že jo? Každý neměl tu možnost z Německa si to dovést. Kolik tak třeba v té době chodilo po Praze klávesáků, kteří byli schopni a vlastně měli na co hrát pořádně? No jo, to byla právě ta otázka. Těch hudebních nástrojů tady byla Jonika akorát v Čechách nějak. Já jsem neznal teda nikoho, kdo by měl nějaký klávesy, když tak hráli na klavíry, jako Mirek Berka. A prostě jsem skutečně v té době vůbec neznal nikoho. Já si vzpomínám, že i dokonce Pink Floyd v počátcích, jako Richard Wright, tak ten hrával jenom tam, kde byl klavír, ještě když vlastně byl ještě před obraz té kapely, kde potom byli si Beret a podobně. Takže možná to bylo podobné. No a takže vlastně v Praze, no já jsem tam neviděl nikdy, to byla ta opískaná Jonika, na kterou hráli Sputníci jako první vlastně. A hráli tam tu písničku Hajarak.
To byl jako zrock'n'rollovaný Hayaya, ten Večerníček, ta znělka. No a ještě dělali Tancovala Žižala a to bylo všechno. Dobrý titul. Čili takhle to bylo s těma Varhanama v Praze, co já vím. V Praze já víc jsem jako nevěděl. Hodně se ptáhali potom Kalamisi později, takzvaně baroví hráči, že ty, co vyjížděli ven, tak měli možnost se dostat, ano. Koupit si ty různý, já nevím, farfíse a potom později Vox a takový ty, Vox Jaguar, že? To měl, myslím, Petr Novák, máte pocit, že? To koupil Petr Novák, pak přišli Gemy, ano. A pak přišli takový ty Rolandy, a to už je pozdější doba, Yamahy a takovýhle. A ty Hammondy, že to měl vlastně ten Ivan Kun, to byl jediný a jinak prostě ty Hammondy byl sen, prostě samozřejmě sen každý. Hammondky byl vlastně Rudolf Rockl od Gotha, pak to byl, myslím, Vladimír Figara od Barry Rotrovy z Fleminga Ostravského. A myslím, že to měli pár nějakých těch barových hráčů. Myslím, že to byl i Ivo Pavlík, co byl jako s Věrou Špinarovou. Mm-hmm. Ale hlavně teda jako Marian Varga, ten byl známý z Hammondky. To byla vlastně ta Věra z té L-stovky, ten těžký s tím motorem, že ta obluda těžká. A přepulili, tu stolní variantu. No, ale oni to napřed přepulili, aby to bylo transportní dobře. Jasně. Takže byla ta klávesnice, aby byl ten spodek s těma pedálama, který se pak nasadili a to se přepojilo. Ale jinak takhle na to potřeboval 6 lidí, aby to utáhli někam. Taková informace, která by možná diváky mohla zajímat, panuje hodně takových všelakých pověr a fám o tom, vlastně, jak se rozpadla skupina Georgem Beethoven s Petrem Novákem. Mohl bys, Honzo, prosím tě nějaké některé věci uvést na pravou míru? To udělám pár slovy, protože zde existují takové pověsti, že skupina Petra Nováka byla zakázána, nebyla, skupina Petra Nováka se nedoporučovala takovou poštou od Ministerstva kultury na různá kulturní centra v Čechách, na Moravě, na Slovensku. Ty kulturní domy to dostávaly, takže když už jsme měli zasmluvaný kšefty, takzvaně 14-denní třeba šňůru na Moravě, tak nám najednou přišlo, že v Jihlavě se to posedatel odvolal, že v Mladý Boleslavě to odvolal, že v Brně to odvolal a chodilo to pořád. A my jsme najednou se odstli na takový místě, kde nebylo žádný východisko, než se rozejít, protože my jsme se tím živili, my jsme už nebydleli u rodičů, jako všichni, jako hotel máma. Museli jsme, mámy už koukali, abychom se starali o sebe, byli už jsme z toho věku. No a takže koukali, co jako my, co s náma, tak to byl tlak ten od rodiny, jako co z tebe bude, co budeš dělat a tak dál, protože my jsme neměli žádný příjmy. No tím pádem jsme říkali, tak to nemá cenu a úplně v dobrém jsme se takhle rozešli, protože prostě to nedoporučování, ne zakázání, to byl takový hezký ten, to udělali chytře, že jo, že my jsme nás nechali furt doufat. My jsme měli další měsíc smlouvy, tak jsme říkali, no tak tenhle měsíc to prostě nebude, no tak bude příští měsíc. Nebylo taky. No tak jsme se rozešli. Jasně. Petr Novák. Tak když zazněla taková informace, že Petr tam právě říkal v tom seriálu Big Beat, že vzhledem k tomu, že on se jakoby veřejně postavil za Jana Palacha, který byl upálený, a vlastně ta písnička Den štěstí, si nepletu, to je vlastně jakoby o něm, co dokonce ozývá Střelba na konci a tak dále, nebo takový velmi, oni mu to jako soudruzi nezapomněli, takže vlastně se potom dělali jakoby ty prověrky a tak dále, začala taková normalizace, která začala tady čistit, dělat pořády, tak vlastně Petr, který vlastně dokonce mal ten pocit, že tenkrát někde prohlásil, že se neostříhá, dokud tady bylo spojenecký vojska, takže bylo to takový hodně jako odvážný. To byl ten problém, Petrův byl problém, že byl utopista, že pořád věřil, že on, že ty Rusové jako odtáhnou, že se to vrátí zpátky, a chtěl tomu prostě pomoct a dělal to takzvaně silou, a ta síla
spočívala v tom, že tam na jevišti zpíval Špinavý je rudý chráj, chtěl by to všechno poznat, ty domy, ulice a hlavně tebe, Brežněve. A to byl prostě ten knackpunkt, kde vedle jeviště stál příslušník veřejné bezpečnosti. Tak český národ byl prolezit těmi Brečna, i tady, že to bylo typický, takže to bylo takový jako... A já mu vždycky říkal, Petře, vykašli se na to, protože tím nikomu nepomůžeš, tím si akorát ublížíš. Ty přece nemusíš s nima táhnout, ale musíš prostě koukat, jak tohleto přežít. Ty prostě tady nikdo vůbec, my jim do zadku líst nebudeme, ale pojedeme si to svoje, ale ne je takhle provokovat. No což on prostě na mě nedal a já jsem mu tenkrát dělal kapelníka a furt jsem mu to říkal a on furt nic a furt až to takhle dopadlo. No. Ale vzpomínek je samozřejmě strašně moc, protože já vím ještě z dalších, nemáme čas. Z dalších zdrojů, že to by se dalo povídat jako Petru Novákovi, tak o Matador samozřejmě do nekonečna. Tak vzpomínek asi bude spousta zachyceno i v knížce Zlatý důl, kterou jste tady přinesli ukázat. Tak já bych pomaličku se asi rozloučil, nebo spíš, protože už máme opravdu málo času. Dneska trávíte v podstatě život v Německu. Tam jste vlastně i jako muzikant začínal, de facto v tom východním. Moje žena říká, že jsem revolucionář, ale to je Němka, ale jako takové, že já začínám žít ze dne na den, jako jsem tady žil. Prostě žádný velký plánování si nemůžu udělat, protože nevím, co přijde zítra tam. Ale v Bavorsku to vypadá tak jako všechno pohodově, klidově, tam je to takový jako venkovský prostředí, ty penzionky a tak dále. Ano, to je ten první pohled samozřejmě takový. Jasně, to je pravda, já se taky distancuji od pojmu, že žiju v Německu, já žiju v Bavorsku. Takže já s Němcima, víš, s těma z Hessen, Sachsen a Vujotka, Porůři, já s nima nemám, mně se tam líbí, ta země je krásná, ale země Čechy jsou taky krásný a Maďarsko je taky krásně a Francie je taky krásná, to bychom se nikam nedostali. Ty země jsou všechny hezké a všechny mají něco do sebe. Ty lidi, OK, tak Bavorsko je nejblíž Čechům a mají spolu hodně společného, mají spolu kulturu stolování, teda jídla. Kultura je úplně stejná. Milujou pivo, zrovna tak jako Češi, i když Češi jsou na prvním místě a pak jsou teprve Bavoráci, jo. Ne, to je vážný. Vážně. Ale žije se mi tam tak, po hudební stránce, já jsem tam to dost prožil s různými kapelami, z Gold a z Hornets, a pak jsem taky se setkal se spoustou lidí, kteří jsou víceméně tady taky třeba neznámí, ale jsou populární jako Bernie Paul, ten byl taky v Lucerně, Peter Kent a takovýhle lidi. A taky jsem s nima dělal, ale ta situace podle mýho názoru německá, já jsem se bavil teď s jedním Italem, který mě řekl, německy zpívaný, Němců by se mělo zakázat zpívat kvůli té řeči. A bohužel, musím říct, má 100% pravdu. A třeba německý kapely rockový, což by tě asi zajímalo, tak tam jsou Spider Murphy Gang, to je taková rock'n'rollová kapela z Mnichova, která je docela slušná a který nespívají německy, ty zpívají bavorským slangem a to se dá poslouchat. A ještě tam München Freiheit, který jsou taky dobrý, a to není jako rock, to je takový něco takový divného. No a pak tam jsou nějaký kapely nahoře a to je takový od Rammstein a takovýhle ty, to jsou agresivní, pro mě agresivní muzika, která je zaměřená na německém pojímání big beatu a rocku, že se vemou dva kytaristi, vykoupí si nejlepší boostry, který nejvíc boostrujou, vyhulej kytary na nejvíc, dají jeden akord a oba dva to začnou mydlit. Pak je tam basista, který do toho taky mydlí, bubeník a jeden zpívák do toho hřve. A kytarista druhý běhá takhle po jevišti, sem a tam. A to je německý rock, nemá to melodii, jenom je to chřelování. A ten text, a já když to vidím,
a poslouchám, tak i když já jsem liberál a všechno uznávám, ale tak se mi před očima, musím si říkat krucifix, tak takhle nějak si představuju ty hnědý uniformy v Norimberku, jak tam pochoduje po tom náměstí. Je mi to jako líto, ale taková je pro mě německá rocková muzika. Nicméně v té části toho Kolína nad Rýnem, jak působil skladatel Karl-Heinz Stockhausen, tak tam se objevila taková vlna, těch kapelám se říkalo Krautrock. Aha. A to byly ty různý Amondil 2, to byly ty různý, já nevím, Ashara Temple, potom já nevím, Atlantis a Klaus Doldinger, Passport, pak ale byly třeba i kapely jako třeba Tangerine Dream a tak dále, jo. To jsou taky německé kapely. Ty jako neodpovídají tomu modelu, co tady Honzo říkáš, ale jako už jsou asi zřejmě za nějakým zenitem a už se o nich asi moc nemluví nebo nepíše. Nebo... Já nevím, já tam, totiž to Bavorsko, abyste rozuměli, ještě trochu, tak jako ty země žijou prakticky pro sebe. Jasně. Čili já tam z toho tam nějaký informace prakticky nedostávám. Takže my spíš, když tak z Rakouska. Jo, jo. V rakouských kapelách. A to, jak musím říct, v tom případě jsou, když vemu to Bavorsko, to Rakousko, tak ty Rakoušané jsou bohužel lepší. Trošku jsem tady píchnul do srší. Do srší, jo. Ne, protože vy se určitě zajímáte víc o beatový nebo big beatový dění v zahraničí, abyste měli nějaký srovnání, nebo prostě byste měli přehled. Tak já musím říct, já osobně teď jsem v takové fázi, kdy sice tam hraju s jedním jako ve dvou, tak a ještě hraju taky na pohřeb, na saxofon, na pohřeby svých žáků, jo, který pomalu mě umírají někteří. Ale já jako, mě baví ta muzika, jak jsem se teď vrátil s těma Matadors, tak mě baví prakticky jenom to, já už zkrátka žádný nějaký šlágr a marína a takový kopčiny. Čiže pořádá rytmy blues těch konci 60. let, by se dalo říct. No, asi jo, jsem zkostnatěl, zůstal jsem prostě... To je generační záležitost, asi myslím. V roce 68 jsem se zapích a od té doby, doby je konec. Prostě to, co jsem dělal potom, ještě s tím Petrem to bylo dobrý, a pak co jsem dělal s těma Kometama, to už nešlo nic dělat, protože to už byla žádný big beat normalizace, to jak to bylo trošku tvrdší, tak už chřovali, jak tu chřeči. No s těma mody to byla jasný popiják, jako i disco, no. To se z toho taky, jenom to šlo o přežití. No a pak už byla ta emigrace, takže já jsem si zapích 68. a teď se mi to vrátilo. A Viktor například je úplně nejšťastnější člověk, který říká, že o tom nikdy nesním, že by ještě takhle, to bylo, že by to bylo tak krásný. A ono to hraje dobře, no. Takže na zdraví. Díky za návštěvu a samozřejmě taky pijím na zdraví 60. 70. let, protože tehdy byla samozřejmě ta muzika fakt nejlepší. No. Takže Jan Farmy Obermayer, Petr Gracias, chlapi, díky za návštěvu. Díky vám za pozornost a zase příště na jedno se. Ahoj.